So let's get down to business. Vítám vás u dalšího vlogu. Dneska teda máme pátek, je to vlastně pokračování toho minulého vlogu, protože on už byl dlouhý, tak jsem nechtěla, aby to pak mělo 40 minut. Já teď teda vyrážím do školy na pár teda prvních hodin. Původně jsem teda myslela, že nepůjdu, že si jako zabalím a všechno v klidu, ale prostě nakonec budu muset jít. Pak teda přijedu domů, zabalím si, protože včera jsem to vůbec nestíhala. Učila jsem se toho do 10 a pokud jsem mi fakt nechtěla nic dělat, protože vím, že bych plno věcí zapomněla. Takže se zabalím teď dopoledne a kolem jedné teda jedu do Vídně. Jinak, můj dnešní outfit ukážu vám. Tričko je New Yorker, myslím, to jsem vám ukazovala. Kalhoty jsou taky New Yorker. Domů. Musím Františka pochválit, protože to tady krásně voní a je tady uklizeno. Poprvé snad, co jsem přijela a je tady fakt hezky uklizeno, takže mám radost. On přijde teda asi za 5 minut, protože jede ze školy. Zajdeme na jídlo, pojedeme na suši, protože nestihnu nakoupit, takže jsme si řekli, že zajdeme zase na Prater Stern, na to naše oblíbené suši. Tohle mi prostě tak hrozně chybělo. Miluju. Lidi, já vám říkám, já tak miluju tohle světlo a tohle zrcadlo, že pokaždý, když jsem doma, jako v Čechách, tak zapomenu, jak skvělá tahle koupelna prostě je. By the way, koupila jsem se na nádraží v Tatě. Tenhle ten novej lesk od Essence, je to What the Fake a je to teda Plumping Lip Filler, takže když si to dáte na terty, tak to jako by vlastně pálí a mělo by vám vlastně to terty opticky na chvíli zvětšit. A nevím, mě tohle hrozně vyhovuje, hlavně je mi hrozně příjemný, jak to pálí. Takže to. Krásnou sobotu všem. Máme teda 12 hodin, my jsme teď přijeli akorát do centra a jdeme se projít, protože máme nádherný počasí. Je to na tričko dneska, má být až 20 stupňů, jako ve stínu, takže se jdeme projít. Jsme si dali zmrzku tady ve Veganista. Doporučujeme. Tady teda teď sedím v našem co-working space, protože tady v našem baráku hned patro nad fitkem nám tady ještě udělali co-working space a ten vlastně otevřeli až teď v březnu. Je to vlastně taková plocha, dejme tomu kancelář úplně pro všechny tady z toho baráku, takže vlastně pokud máte úkoly třeba, nemáte doma stůl, nebo pokud chcete prostě jen tak utíct jako z bytu, tak si sem můžete jít sednout, máte tady krásný výhled. A má to vlastně dvě patra tady nahoře, tady je vlastně i lednička,
Je to tady hrozně hezký, tam jsou vlastně stoly s normálně kancelářskýma židlema. Já tady sedím takhle na gaučíku. Dobré ráno všem, dneska máme neděle, 10:58, on se posouval čas, takže jakoby o hodinu víc. Dneska teda odjíždím domů zase v 14:30, takže ještě máme chvilku čas. Teď jsem se akorát namalovala, Frontě kouká na televizi a mám na sobě to pyžámko Brandstream z Lounge. Platí na něj pořád slevový kód 15% a 5% ještě k tomu navíc, když se zaregistrujete, takže můžete získat až 20% slevu, odkaz budete mít v popisku. Was machst du, Fuffi? Co jsme včera dělali? Včera jsme byli, kde jsme to byli všude? Byli jsme ve městě, prošli, byli jsme na úžasné zmrzlině, takže pokud budete někde v centru Vídně, tak tam určitě zajděte. Veganista se to jmenovalo. Pak jsme byli, jo, byli jsme v tom Špáru na Schottentor, nejhezčí supermarket, který jsem kdy viděla. A pak jsme teda nakonec jeli ještě na Donauinsel, na Cuba Beach, ale ještě tam nezačala sezóna, takže takový nic moc, ale bylo tam hodně lidí, protože bylo hezký počasí. Takže doporučuji se tam určitě projít a nejlepší to je v létě, my jsme tam loni právě byli. Tak se asi uvaříme něco k jídlu, možná půjdeme ještě někam na kávu nebo tak. Jinak prosím vás, vy se mě hodně ptáte na Instagramu i vlastně celkově na YouTube na tyhle ty kalhoty. Já je mám teda ještě jedné, právě ty, co jsem měla předtím, já je mám už totiž 2 roky a oni je teď 2 roky v Zaře neměli. A vy se mě právě furt ptáte, odkud jsou, tak byly právě ze Zary, jenže oni je teď dlouho neměli. Včera jsme tam byli a oni teď začali dělat vlastně skoro stejný. Až na to, že ty, co mám, tak mají rozparek a tady ty jsou takhle spojený. Takže teď začali dělat novou kolekci tady těch, takže pokud scháníte, tak tady i s kódem jsou ze Zary. Včera jsem se teda koupila ještě jedny do foroty, protože fakt nosím už skoro 3 roky. Stály teda 20 euro. Já jsem tady dojela domů a mám tady večeři lososa s bramborama. A měla jsem hrozný nervy, protože můj vlak měl zpoždění, protože byla někdy nějaká výluka, takže oni říkali 50 minut. Což říkám, jo, okej, to ještě stíhám, protože mě ty spoje vlastně navazují na sebe. Já dojedu na hlavní nádraží vlakem a z Holešovy jsme pak jede autobus do Teplic přímo, takže já musím vždycky z hlavního nádraží se dostat ještě na Holešovice. Teď teda to bylo díl než 5-10 minut, mě to jezdí vlastně, já přijíždím vždycky v 19:20 na hlavní nádraží a z Holešovic mi to jede v celou, takže stíhám, pohoda. Já jsem byla v nějakých 50, na hlavním nádraží to dojelo, o hodně později, než vlastně říkali původně, ale v celou mi to jelo z těch Holešovic, takže já jsem byla úplně na nervy, protože vlastně další 2 hodiny nic nejede, já bych musela prostě venku v zimě trčet další 2 hodiny, než mi pojede něco domů a přijela bych domů prostě až prostě v 1 ráno pomalu. Jsem sprintovala a vůbec nevím jak, ale během prostě 5 minut jsem stihla být z hlaváku na Holešovicích. Takže jsem doma, stihla jsem to a jsem spokojená. Krásné pondělní ráno. Dneska zase bude nádherně, ještě zítra by mělo být nádherný počasí a pak by se to zase mělo kazit, no, takže se netěším. Takže jsem si dneska vyletnila docela outfit, vám se ukážu potom. K snídani tady mám dneska kafičko a pingví po dlouhý době, protože v Rakousku je měli celý to balení za euro 25, což tady stojí prostě nehorázní peníze a tam to stojí prostě přes 30 korun. Jinak outfitu si dneska vezmu tyhle ty hodinky od Daniel Wellington. Jsou to teda novinky Daniel Wellington Quadro Studio. Jsou vlastně takhle čtvercovité a mají je zase v několika barevných provedeních. Já jsem zvolila tuhle tu zlatou, protože zlatá se hodí ke mně úplně nejvíc. Mají nastavitelný řemínek. A tak to vypadají na ruce. Ještě to mám teda nastavený starý čas, protože jak se to včera měnilo, nebo předevčírem.
v noci, tak jsem to ještě nezměnila, takže to jdu změnit. Mají právě úplně nový takový řemínek a jsou hrozně elegantní. Mega se hodí ke košile, ke kabátu, je to opravdu spíš k takovému jako elegantnějšímu outfitu, k saku. A jak už víte, tak já s Danielle Wellington spolupracuju dlouhodobě, spolupracujeme už několik let a pořád máte možnost získat na jejich stránkách slevu s mým slevovým kódem, je to teda 15% sleva a pokud mě sledujete, tak právě občas máme i akce, kdy můžete kód kombinovat i s jejich akcemi, každopádně tentokrát teda můžete získat na tyto hodinky 15% nebo na jakékoliv jiné hodinky, šperky. Teď mají dokonce i kolekci slunečních brýlí nově, takže odkaz budete mít v popisku videa. Tak ještě rychle vám ukážu můj dnešní outfit. Kalhoty jsou teda ze Zary, jsou to ty nový, ale jsou hodně podobný právě těm, co už mám, akorát nemají ten rozparek. Top je z Reserved a sako, nebo takový kabátek, ne sako, je teda z New Yorku. Kupovala jsem ho asi 2-3 roky dozadu, ale teď tam mají právě skoro ten samej. Akorát za 900, já jsem ho tenkrát kupovala asi za 300, takže. Tak já jedu teď z fitka a jedu domů. Dneska mám rekordní čas, protože máme 15.02 a já mám po škole, po fitku a jedu domů a můžu se prostě učit, můžu stříhat video, mám dneska spoustu času, naštěstí. Měla jsem jí školu do 4, ale nakonec to prostě všechno odpadlo. Potřebovala bych školu každý den do 1, protože tak bych stíhala hrozně moc věcí. Takže jedu domů, najím se a udělám svoje nějaké povinnosti. K dnešnímu obědu tady teda mám toast a Alpro jogurt s mysli. Je to ten vanilkovej, ten je úplně nejlepší. Takže dneska nic special, ale možná k večeři si uvařím rýži nebo něco, protože na ní mám docela chuť, tak ještě uvidím. Ale jdu si to teď sníst a jdu si pustit nějaký videa k tomu, pak musím vlastně nahrát tyhle ty záběry do počítače a začít stříhat na ten vlog, abych to tak nějak zítra mohla vydat a pak se musím učit, no. Máme teda večer, já jsem teď měla akorát k večeři lososa se salátem, takže dneska výživná večeře. Chtěla bych tohle video ukončit, protože se musím teda ještě učit, musím tohleto video sestříhat, nebo jako bych se to začala stříhat, ale musím ho dodělat. A chtěla bych pak točit, nebo začít zítra další vlog. Takže děkuji, že jste dokoukali tohle video až do konce, doufám, že se vám líbilo a abych věděla, že jste ho dokoukali až sem, tak mi nezapomeňte do komentářů napsat hashtag #TheEnd. Vidíme se u dalšího videa. Pa, pa!